se povedlo. Nevím, jestli vám tady něco ukážu, protože mám to strašně klouže. Nejlepší to je na schodech. Tak já je zkusím vyjet, jo. A mě na něho nechce. Vás tady zdravím taky nahoře. Jsem čekal, že tady někdy výsklad asi. To vypnu, asi jdu dolů. Ještě to mám jednou vyjet. Tak počkejte, na to udělám se zastávku, jo? Mě vůbec nebojíte. Nemáš trasa? Vy jste si nemysleli, že vás jen tak nechám, hej? Tak vás tady trochu začnu strašit. Mám to plouže. To opravdu nebude sranda. Počkejte, já vás vystraším víc. Zajímavé, že ti dospělí nechat ty děti takhle vepředu. Máme ruky starší, že někdo nahoru. Nechce. Se bojím hrozně.
se dá, teda zkusím rozjet a vyjet až nahoru, akorát bych potřeboval od vás pomoc. Vy, co tam vidíte tam na tu hranu, třeba ze zhora nebo tam na oce, kdybyste mě řekli, kdy už mám jako brzdit, jo? Tak spolíhám na vás, mě to řeknete, jo? Jako třeba zastav, kdy něco vymyslíte. Tak jedu. To mě ale řekl něco rozhodně. To nic neslyšel. Mám paní. Půjdu jsem se lé. A budu se to spolíhat na sebe. A budu radši pomalec. Pojedu pomalec, jo. No, to bude asi jak moc pomalu. Je potřeba pomoct od vás. Dobří byla prvná velká rychlost, teďka malá, zkusím ještě něco jiného. No a teďka to zkusím jen z druhé strany, to už bude horší. To je taková úranka. On dělá někdy salta, ale jenom když se mě to nepovede. Normálně to ještě nemůžu, když chci. Pozor, jedu. Ještě jednou. Skočit víc. A tam nahoře vám ruku asi nepodáte. Tak jedu, jo. Na chvíli. Má větší rozjezd, že to bylo už je strašně. Tak. Ten doskok je dobrý, že tam jsou lidi, tam to zabrzdí. Důležité je rozjezd. Tady mě upozorňovali, ať se nepraštím do hlavy. Tak já teda jdu pravou stranu. Tak ještě vej. Tak děkuju za potlesk. Já byste si nemysleli, že jsem se nebál, to jsem se teda bál a teďka bych spíš měl vystrašit někoho z vás. Já bych třeba někoho vybral, že bych ho zkusil přeskočit, nějakýho chlapa nebojácnýho. Je tady někdo? Najde se tady někdo v ostrově, kdo se nebojí? Někdo dospělej, kdo má třeba už rodinu, kdyby se to nám nepovedlo, aby už jako měl třeba děti. Je to radši chlap, radši, opravdu. Potom jako druhýho třeba nějakou stačnu do toho, ale teďka radši chlap, opravdu. Jo. A potom počítám s váma určitě, jo. Je to někdo. Tady máme nějaký odvážného chlapa. Už má... No, nevypadá, že chce úplně sáhnout, jako měl tam tlačit ze zadu. Tak mu zatleskejte za odvahu, on ještě neví do čeho jde. Tak, chcete vědět jméno jeho? Jak se jmenoval? Ne, je to jedno, je jim to úplně jedno. Je jim to jedno. Tak já asi vás položím tady
podložku to mám teda na to, aby tady nebyla ta krev. Hlavou tam a nohama sem, na záda. Tak. Asi vás trošku otestnu, jaký máte nervy, jestli vás ještě nevyměním za někdo. Pěkně letělo přes tu hlavu. Tak, hlavně se nehejbejte, klidně nechte takovýhle sklon, už nechte bejt. Tak jedu, jo. Žádnej potles pro pána, který se nemál a určitě dostaneme od nás na kopcenu, já myslím, že tady nějaká pro vás bude. Když největší se dá pro vás, že jste to přežil. Tak ještě jedno pořádné potlesk pro pána, to tady je hodně stateční. Tohle stačí, ne? Co? Chcete ještě něco přidat? Něco přidám. Já zkusím na ten nějak můj věd třeba tady z boku. Jo, tam teď. Tak na schody nejlepší. No.
Tak. Provedu dek. Já vám ukážu, já si odpočinu tady jízdou na takovýhle motorce, která nemá... Co jí chybí, děti, poznáte to? Přední kolo! Kolo přední, no, já jsem tady rozpěkal. Jsem si to dal do úzkovny, já jsem tam celá nevešla, čovalo přední kolo, tak si ho hned někdo vzal. Myslíte, že se na tom dá jezdit? Dá. Nevím ještě. Abyste to viděli všichni? Počkejte, kde já začnu? Máte začnu a pojedu takhle nahoru, jo? Pozor. Krásná jízda, že? Chcete to vidět líp? Máme trošičku jít na to. Počkejte. Já to teda zkusím rozjet. Tak mě držte palce, pozor. Je strašně málo místa, budu se snažit nahoru. Já jsem zapomněl, že tam není to přední kolo, že? Káheru, to jsem ještě nikdy neskoušel. Tam tu motorku. Je třída bez motorky. Tak. A tady teda mám na konec prvního dílu vystoupení. On tady takovýhle asi dneska nejhorší výjezd. Který je asi 1,70 m vysoký. Akorát, že hrozně, že to kloužím opravdu, no taky možná, že to opravdu nevyjedu. Normálně jezdím tu předním kolem,
zastavím se na balonku, tady pojedu pozadím, těsně před váma balon. Já nevím, co lidi chcete, kde má ten balonek bouknout, tadyhle u ruky nebo no, mezi těma nohama. Paní má kalhoty, tak jo. Tak já tam zasunu, to neuniknu nikam. Aha. Já ukážu teda jen tak na nečisto, že pojedu vedle, co přesně udělám, abyste se nalekli. Takže já pojedu takhle, svednu na zadní kolo, jo. A takhle do toho frázku, no. Takže by to mělo teoreticky mouknout. Na mě to nesmí přehnat. A je nějak strnula trošičku. Už asi možná nechci zase tak svíst. Pak jedu, tak vydržte palce, aby všechno dobře dopadlo. Jo. To dáte nějaký kvalitní volonek. Co už se tam trefil takhle? Ještě jednou. A musím teda kousek dát ráno. Jděte do toho žolíku, normálně já vám nechám můj srdečku. Takhle si dejte nohy na moje stupačky, já si nějak uskromním. Tady se chyťte, tadyhle za to lanko se nechytejte, to je plynový lanko, kdyby jsme jezdili tady pozadím strašně dlouho. Ten upálí. Tak já tam zařídím nějaký kvál. Já nevím, umíte jezdit pozadním? Ne, tak se to naučíme, jo. Nebo po skore. Já beru nejdřív to zkusíme pozadím, že to je těžší potom, když už se naučíme pozadím, tak určitě to rozkon bude. Tak, to se tady připravíme. Nebojte se, jenom se takhle normálně postaví a jedeme. Tak, vyjeli jsme až ke schodu. Já nevím, jestli to bude teda, protože no, to je tady strmý, to nějak začalo cukat ještě, to je asi špatná spojka. Já to budu muset trošičku takhle couvnout a jedem teda, jo. Tak to žádný potest úplný, já vám děkuji, co opravdu. To mohlo špatně dopadnout. Já vám zatím děkuju. Já si 10 minut asi urazím. A nebo i vy. A chcete se